jsme na prioritní věci, na prvnou kůži, na tuto úseku měření čas a poté proběhne klasický všechnám. Po 10. hodině vás bude zajímat informace, že slavnostní start bude na náměstí zde před Zlínskou radnicí. Slavnostní start bude letos 16 hodin. A děkuji změna oproti těm předchozím ročníkům. No a v pátek potom večer bude městská superkompetenční zkouška v ulici Zlína. A přitom bych vám řekl jednu podstatnou věc, že letos městská veřejná superkompetenční zkouška se pojede s Zlínami. Jednak to bude ta Zlína, že ve Svitovském areálu se pojede na autobusové nádraží, se pojede do směru. Zde vlastně vedle soudoky, protože tady všem budeme říct, máme Grand Prix Bugatti, máme staré rally historie a letos je podstatná změna, že staré rally historie jsou součástí Mistrovství České republiky v rally. Takže to, co se týká toho pátku, určitě vás všechny zveme do ločních ulic krajského města. Jenom připomínám, že uzávěrka to se jenom dělá. Uzávěrka tady této části bude už 17 hodin. S tím, že vlastně první soudobí Ruzovské stavbě po 21. hodině. No co se týká soboty a neděle, máme připravený v sobotu 4 úseky rychlostních zkoušek, které se jedou dvakrát, jsou to Březová, dále je to rychlostní zkouška Košínky, Hoštálková a Zemetí. No a v neděli 28. srpna nás čeká druhá etapa a bude to velmi náročná, protože jsou rychlostní zkoušky Kašava, Pindula a Trojan, a zvlášť rychlostní zkouška Kašava určitě prověří připravenost na prvního kola. A jaká je doporučení bezpečnost při prezentaci? Já vím, že určitě na stránkách padly, že mi tyto informace najdeme, ale zkusme definovat ty základní, na co všechno boxy a jak to děláte na určitě pozor. Tak my máme bezpečnostní desatero, které se bezpečnou práci za jednotlivé České republiky připravilo, pro si ho mohou vlastnit oficiální programu soutěže. Samozřejmě diváci by měli dva pokyny pozorovatelů, neměli by si stoupat do zakázaných zón, máme pro ně připravené divácké místa a všechny tady tyhle informace nalezou do oficiální programu. Thank you.